jiné situace byly. I já jsem měl taky jeden takový incident a on byl na Žíněnce, strčoval se tam, už tam skoro nikdo nebyl. Jsme byli třeba čtyři v Sam Gymu, on tam strčoval. Kámoš na lavičce, já jdu, podám mu ruku a říkám mu thanks, jo, prostě jenom toto, thanks. A i jak jsem řekl thanks, tak už jdu za tím kámošem. A on to bral jako těžký disrespekt a mě vyjebal na týden. Letěl jsem okamžitě. Potom jsme si to vyříkali, bylo zajímavé to, že za ten týden jsem přišel a on mi říká pojď ven, šel jsem se s ním projít normálně. Tak jsme kecali třeba 5 minut a good. Mm-hmm. Vyřešeno prostě, nebylo to žádné. Já ho označím na fotce a na Facebooku to řeknu.